Já jsem Tomáš a tady tímhletím videem bych rád pokračoval v seriálu, který vznikl a je na téma stavba elektrokola. Ten, kdo v minulosti sledoval nějaké moje video, tak se mohl dozvědět, že nejsem úplně spokojený s přestavným setem a narazil jsem na určité problémy, které se týkají nesymetrie klík a taky řetěz se kříží. Řetězová linka není prostě ideálně ke středu kazety. A tak když chci přeřadit na ten nejlehčí převod, tak už dochází k nadměrnému křížení a je to takové pro mě nezdravé. Tak jsem se rozhodl tady tuto závadu vyřešit. Ne každému může dělat tady tyhle ty závady nějaké problémy a leckdo se s tím žije, ale já mám rád všechno precizně, takže jsem do toho šel a zjišťoval jsem nějaké možnosti, co se s tím dá dělat. Určité varianty padly na úpravu rámu, kontaktoval jsem nějaké servisy, nicméně i tam, odtamať byl takový negativní postoj, že by se s tím něco dalo udělat. Vzal jsem teda to všechno do svých rukou a objednal jsem něco až ze vzdálené Číny, respektive místa 10 000 km to opravdu putovalo. Objednal jsem to v pondělí a mám to tady. Je pátek. Nechápu, jestli to nějakým způsobem teleportovali. Je to neuvěřitelné, protože když jsem si objednával ten elektroset jako sadu, taky jsem v pondělí objednal a ve čtvrtek jsem si proto musel jít a to byla vzdálenost asi 85 km. A potom jsem si to stejně musel jet vyzvednout do depa, abych na to mohl pracovat přes víkend. Do toho depa jsem jel další 40. Z Číny to tady doputovalo za 2 dny prakticky, protože ve středu to tam ještě bylo. Co je součástí toho balíku? Tam to otevřít. Je pravda, že za takovou expresní zasilku jsem si musel trochu připlatit. Standardně by cesta trvala nějaké 3 týdny, ale nebyl už to tak výrazný rozdíl a ta chuť s tím začít něco dělat byla natolik silná, že jsem si doplatil. Doufám, že tam nebude cihla. Tohle už bylo jenom něco navíc a tady tímhletím tlačítkem nahradím tu brzdovou páčku, která bude plnit funkci té brzdy a manuálně si tak vlastně budu moci odstavit tah motoru. Důležité jsou tady tyhle ty kliky. Díky tady tomuto vyhnutí dokážu vlastně vyrovnat tu vzdálenost, která tam vznikla, ta nesrovnalost. Tady tohleto je levá klika o 18 mm, mi posune vlastně tu levou nohu více doleva, tím pádem obě dvě budou ve stejné vzdálenosti a nebude tak docházet tady té asymetrii, která teda není nějak výrazně zlá, hodně lidí si toho ani nevšimlo, ale já jsem se rozhodl, že tady tuto nesymetrii nechci prostě podporovat a mohlo by to mít nějaké negativní dopady pod poslední věc, která tady je, převodník, který u nás neseženete, proto jsem to musel objednat až z takové dálky. Měl by posunout celou tu vzdálenost blíž ke kolu o další 4 mm, tudíž ta řetězová linka bude více ke středu. Navíc je podstatně lehčí. Z původního 46 zubového převodníku jsem přešel na 42, protože stejně ten 46 už je dost velký na to, aby se vlezl tak blízko k tomu motoru, protože už tam překáží kivna vidlice. Díky lehčímu převodu, kterého dosáhnu tady tímhle převodníkem, budu tak moci jezdit více do prudších kopců a větším terénem. Tím pádem samozřejmě přijdu nějakou maximální rychlost, ale 42 zubů je dobrý kompromis. Aspoň se domnívám. Všechno uvidím, až to nasadím. Jak můžete vidět, postavení řetězové linky vůči nejtěžšímu převodu zdá se být relativně ideální. A když budu přehazovat dále na další převody, tady už je to až nezdravě moc. A kliky tady na této straně mám o 1,6 cm více než na té druhé. Což teda vyrovnám těma novýma klikama. Tahle ta páčka je docela neestetická, bylo to provizorní řešení. Tím, že jsem tam viděl ten knoflík odpojovací, tak jsem potom šáhnul, to už byla minimální položka. Díky tady tomu všemu vznikly jakési neplánované investice navíc.
Nicméně už jsem se rozhodl, že dodělám to kolo. Kdo řeší na kole každý gram, tak koupě tady tohoto převodníku bude zajisté dobrá volba. Originální převodník 46 zubů váží 304 gramů. A leky 42 zubů 144 gramů. O pár milimetrů je právě ta leky vyšší, díky tomu může přiblížit řetěz více na střed kazety. Tím pádem lepší řazení a menší křížení řetězu. Je takový líbivější, designovější. A tím, že jsem zmenšil počet zubů, se samozřejmě zmenšil i obvod. Tím pádem jsem se mohl i více přiblížit gramu. Tady to prohloubení, údajně o 4 mm víc než originál, způsobilo to, že jsem zase opět úplně natěsno k tady k té kyvné vidlici. Nezbývá tady už moc místa. Je to úplně natěsno. Takže jsem měl možná i štěstí, že to tady vešlo. Co se týče klik, tak šroub je pevně spjatý s klikou. Tudíž už potom při demontáži nebudete potřebovat žádný stahovák. Takže jde vidět, že u práce někdo přemýšlel. Kliky leky oproti originálu působí podstatně robustněji, avšak tady tohleto přináší určitou daň. Originál 213 gramů, leky 248 gramů. Začínám cítit jakési uspokojení, obzvlášť po tom, co se mi daří. Nainstaloval jsem kliky a mezery se krásně srovnaly. Napravo i nalevo mám stejnou vzdálenost. Převody všechny chodí, jak by měli. Na tomto kolečku je asi řetězová linka úplně optimální. Lepšího kompromisu asi nedosáhnu. Nainstaloval jsem si tady i to tlačítko na odpojení tahu motoru. Funguje to dobře, ale není úplně v ideální pozici. Je to prakticky jediné nastavení, jaké se tady dalo udělat tak, aby se tady všechny ty ovládací prvky vešly. Ten plyn je docela nešikovně vyřešený, je takový ohromný. Nerozumí si tady s brzdou a pak tady tomu překáží ten ovladač. No zkusím to takhle, uvidím, jestli se to bude dát takhle ovládat a zároveň brzdit. Já děkuju, že jste se dívali až do konce, že jsem někoho alespoň trochu inspiroval a zase někdy v dalším videu. Čau.